Hokejisté BK Mladá Boleslav nyní absolvují přípravné zápasy a vyhlížejí začátek extraligové sezóny. Pro své fanoušky klub uspořádal zážitkovou akci odpoledne s bruslaři. Diváci se mohli podívat na modelová utkání druhých a třetích tříd nebo na vystoupení zpěváku Milana Peroutky a Nely Řehořové. Nechyběly ani soutěže pro děti. Je to hlavně i pro děti, jako pro hráče, kteří tady hrajou, aby viděli ty svoje vzory a i ty děti, které se chodí dívat na hokej, tak aby trošku zažili tu atmosféru zimáku už teď v létě. No. Co jste připravili na to odpoledne? Tak je tady spousta soutěží pro děti, představili jsme dres před chvílí, představíme komplet celý tým, včetně realizačního týmu a i se diváci něco dozvědí přímo od hráčů. Vrcholem odpoledne bylo představení kompletního A týmu pro nadcházející ročník České extraligy. Za potlesku fanoušků v hledišti hráči nastupovali přímo na ledovou plochu. Já si myslím, že ten tým vypadá jako velice slušně. Kluci, co přišli, tak za prvý jsou výborní do kabiny a za druhý jsou to skvělí hokejisti, takže já věřím tomu, že letos to nebude vůbec špatný a doufám, že bude ta sezóna jedna z těch nejlepších, co tady byla. Takže máme nový hráče, zase nový tváře, noví cizinci jsou tady zajímaví, takže věřím, že ty lidi to na zimách přitáhne a že budeme hrát dobrý hokej, že tady bude narváno. No. Tip Sport Extraliga startuje v pátek 15. září. Mladá Boleslav zajíždí na první utkání do Liberce. Doma se poprvé představí v neděli 17. září, kdy v rámci druhého kola hostí Vítkovice. Bohumil Horáček, první Boleslavská.